V tomhle videu bych vám chtěla opravdu velmi jednoduše vysvětlit, co se myslí pod realismem. Co to je, kde se to vzalo, proč se to vzalo, jestli to je aktuální a tak dále. Aby nedošlo k omylu, jo, tak realismus se objevuje v různých podobách, taky v umění, ve filozofii, ve fyzice a určitě ještě někde jinde. Ale my se dnes budeme zabývat pouze mezinárodními vztahy. Tak, o co tady jde? Hlavním aktérem v mezinárodních vztazích je stát. Státy se nachází v anarchii. To je takové prostředí, kde není žádná hierarchie. Nikdo mi nevládne a všechny státy musí prakticky bojovat se všema. Panuje tam tím pádem nejistota a to vede státy k tomu, že chtějí nějak přežít a to vede k tomu, že bezpečnost je takovým hot topikem. No a taky takový hlavní bod na to-do listu všech států je to, aby měli super armádu a fantastické zásoby surovin. Zkrátka, aby nějak přežili. S tímhle vším souvisí i takzvaná past bezpečnostního dilematu, kdy nevěřím ostatním státům, že na mě nezaútočí, což zvyšuje napětí a prakticky i potenciál spirály zbrojení. Hnacím motorem je sebezájem. A dobrý bude, když si zapamatujete takový hlavní 3S. Self-help, své pomoc, survival, přežití a statement. Důraz na stát. Pojďme se tedy přesunout do poválečných let, kdy ve světě vládne idealismus. Idealismus tvrdí, že mír může být vytvořený a k tomu dopomůže nějaká mezinárodní instituce. V té době to byla Společnost národů, která se ale později rozpadla. Možná vám něco říká 14 bodů amerického prezidenta Wilsona. Tak ten se o založení zasloužil, ale Amerika paradoxně členem nikdy nebyla. No, radši půjdeme dál. Potom totiž přišel v roce 1939 Edward Carr a napsal knihu 20letá krize, ve které tento proud kritizoval. Podle něj je v praxi nepoužitelný a celý realismus prakticky postavil na kritice idealismu. O žádné teorii tedy ještě úplně mluvit nemůžeme. Základní body jeho myšlenek jsou následující. Idealisté jsou odtrženi od reality a popisovali jenom jakýsi ideál, proto idealismus. Prim měla podle něj hrát praxe. Válka je fenomén, který nelze nějak odstranit, jak si to mysleli idealisté. Možné je války jen omezit. Mimochodem, tenhle konflikt mezi idealismem a realismem my monumentálně nazýváme první velkou debatou. Wow. OK. O sestavení přímo realistické teorie se pokusil až Hans Morgenthau. Ten napsal v roce 1948 Politiku mezi národy. Bylo to jakože hodně vágní, ale OK, pokus dobrý. Jeho pokusy potom stejně napadly behavioralisté, jako je Kapla nebo Waltz, v takzvané druhé velké debatě, ale o to možná jindy. Morgenthau taky věřil, že mír je pouze období mezi střety. Pro realismus platí, že se nejedná o ucelenou vlnu názoru, spíš o soubor myšlenek s určitými principy. Osvědčil se, protože dokázal trefně popsat události, které předcházely vypuknutí první světové války, no a taky nám dal takový soubor doporučení. Amerika v té době hledala, o co by mohla svoji zahraniční politiku v průběhu studené války opřít, a realismus jí přišel vhod. My můžeme realismus rozdělit třeba na defenzivní a ofenzivní. Defenzivní věří, že za běžných podmínek je potenciál anarchie způsobit válku oslaben. Technologie mají možnost tížit dobytí a je možné nalézt způsoby zajištění vlastní bezpečnosti bez ohrožení ostatních. Patří sem Waltzův neorealismus, což vám detailně můžu vysvětlit třeba příště. Ofenzivní realismus je přesvědčený, že anarchie prostě vytváří konflikty a tak to prostě je. Státy si nemohou být jistí jakýmikoliv mírovými podmínkami
A dobytí je dnes kvůli technologiím a geografii hodně těžké. A není tu žádná garance, že některý stát nevyvine najednou něco, co by tyto překážky překonalo. No a tahle nejistota vede k ohrožení bezpečnosti, která je pro nás hot topic. Chci teda radši expandovat, posílit a tím pádem oslabit ostatní. Když se realismus potom vyvíjel, střetl se taky s liberalismem a spolu vytvořili takový kompromis. Neo-neo-debatu. Shodli se třeba, že nejdůležitějším aktérem je opravdu stát, jak to viděl realismus, ale že i nějací ostatní aktéři jsou důležití, jako jsou třeba mezinárodní instituce. Liberalismus dal taky realismus za pravdu, že konflikt může vznikat z objektivních důvodů. No a dnes? Realismus nikdy nebyl a stále není nějakou monolitickou teorií. V posledních 15 letech se této skutečnosti ale dostalo většího uznání. S nástupem neorealismu se realistický výzkum zaměřuje víc na problém. A taky vidíme trochu produktivnější interakci s ostatními teoretickými školami. Realismus opravdu nabízí relevantní vysvětlení toho, proč se světu tak dlouho daří vyhýbat nějakému opravdu velikému válečnému konfliktu, jako byla třeba první a druhá světová válka. Za celou studenou válku nenastala přímá ozbrojená konfrontace, a to proto, protože jak Amerika, tak svaz věděl, že druhá strana vlastní jaderné zbraně a válka by skončila vzájemnou destrukcí, což ani jedna strana nechtěla. Někteří přední realisté, jako je právě Kenneth Waltz, tvrdí, že rozšíření jaderných zbraní právě není až zas tak špatná věc, protože pokud je budou vlastnit všichni, tak je nepoužije nikdo. No, je jasné, že tu nemůžu vysvětlit úplně všechno, ale pokud vás tohle opravdu hodně zajímá, určitě se mrkněte do popisku na zdroje. Nezapomeňte taky kanál podpořit odběrem a já se budu těšit zase u dalšího videa.